slovenský historik, politický a mediální analytik. Vysokoškolský učitel, publicista a občanský aktivista Eduard Chmelár se rozepsal před druhým kolem slovenských prezidentských voleb, ve kterém se ohlasy voličů utkají vládní kandidát Peter Pellegrini, stávající předseda slovenského parlamentu a někdejší ministr zahraničí v liberální vládě Igora Matoviče Ivan Korčok. Chmelár poukázal na podíl Ivana Korčoka na bombardování srbské letouny NATO, což byl z Chmelárova pohledu akt agrese, který rozvrátil světový pořádek. Stalo se tak v roce 1999, dlouho před válkou na Ukrajině.